Jak v úvodu výstavy podotkla galeristka Irena Štěrandová, sešli se v pátek v litoměřické dílně ručního papíru nejen příznivci kultury, ale především majitelé dobrého vkusu. Všichni přítomní na slavnostní vernisáži mohli obdivovat necelé 20 akvarelů Jáchyma Šerých. Akvarely v dílně ručního papíru doplnil autor o 5 zvětšených ilustrací zhotovených pro knihu Tomáše Halíka. Jáchym Šerých se slavnostní vernisáže, která zde v pátek proběhla, nemohl ze zdravotních důvodů zúčastnit. Přislíbil však svou účast na derniéře výstavy. Přivezl jsem sem obrázky od svého dobrého kamaráda, který je bohužel nemocný. A jak vidíte, tak jsou to úžasné, krásné obrázky. Část jsou akvarely, část jsou obrázky z knize od pana Halíka a jsou, je to technika suché jehly. Milovníkům výtvarného umění asi není jméno Šerých neznámé. V tomto případě se nejedná jen o shodu jmen. Jáchym je skutečně synem slavného malíře a grafika Jaroslava Šerých a jak se zdá, má ve svém synovi významný výtvarník schopného nástupce. Jáchym Šerých získal v roce 1998 prestižní cenu Josefa Hlávky. Má za sebou výstavy v Praze, Havlíčkově Brodě, Jihlavě, Karviné, ale třeba také v Káhyře. Potačil se tím, že má veliký talent a je hodně pracovitý a šikovný. A ty obrázky si myslím, že vypovídají za všechno. Myslím si, že opravdu zraje jak víno a ty obrázky mě osobně se moc líbí a každý, kdo přijde na tu výstavu sem, tak si musí udělat svůj vlastní názor na to, jestli se mu to líbí nebo ne. Jáchym Šerých se zabývá především kresbou, ilustrací a abstraktní malbou. Výstavy pořádá od roku 1993. Tu litoměřickou můžete navštívit až do 23. prosince. Díl na ručního papíru sídlí v ulici Velká Dominikánská a otevřeno má od pondělí do čtvrtka mezi 10. a 17. hodinou, ostatní dny dle dohody.